S makléřem Patria Finance Martinem Kyceltem se dnes podíváme na jedny z nejsledovanějších kvartálních výsledků tohoto týdne. Začneme hned čísly ze společnosti Alibaba, čínského internetového obchodu. Martine, jaká ta kvartální čísla byla, jak se na ně díváš? Tak Alibaba odreportovala výsledky, které byly poměrně rozporuplné. Na jedné straně byl výrazný nárůst zisku, vlastně zisku na akci společnosti, do kterého se ale mohl propsat kurz hlavně měn. Mm-hmm. Takže protože vlastně má 20% tržeb mimo Čínu, takže ty měnové kurzy tam hrají výraznou roli. Takže to je jeden z důvodů, kterému připisují ten nárůst ziskovosti. Každopádně třeba prodeje jako takové spíše stagnovaly a u těch výsledků bych se hlavně obával toho, že byl snížen výhled pro příští čtvrtletí. To snížení je nějak dramatické? Reagovaly na to akcie dramatickým způsobem tedy? To snížení zase není tak dramatické, jak by se dalo třeba čekat. Každopádně na akcích bylo vidět ještě v předobchodní fázi na americkém trhu, že výrazně posilovaly až o 6%. A to připisuju uzavírání shortových pozic na této akci, protože ty výsledky nebyly dramatické, proto spíš ty shortaři uzavírali pozice, akce tím pádem narostla, ale už ještě tam v premarketu bylo vidět, že má potom tendenci propadat. Aktuálně se pohybuje kolem nuly, je to tam hodně volatilní dneska, ale ten 6% nárůst z premarketu rozhodně neudržela. Jinak tomu je u akcí americké technologické společnosti Apple. Tam je ten vývoj na cenných papírech firmy jednoznačnější. Apple přišel z výsledky v noci na dnešek a co tě na nich nejvíc zaujalo? Jaké podle tebe byly? Apple neměl výsledky žádným způsobem špatné. Byly tam oznámeny o něco horší prodeje telefonů, zase o něco lepší ziskovost. Každopádně, co se týče toho prodeje telefonu, to je, si myslím, to mě v těch výsledkách zaujalo poměrně nejvíc a to byl komentář managementu Apple, který po tom, co několik už kvartálů po sobě vlastně klesají prodeje iPhoneu, tak teďka oznámil, že už od příště vůbec čísla k tomu, kolik se prodá iPhoneu, iPadu a Macu, nebude reportovat. Mm. Takže to je takový vykřičník pro investory, že vlastně tady k té metrice už se v budoucnu nedostanou. Mm. No a co se týče tedy reakce akcí, ty propady, jak velké byly? Apple už v noci vlastně po zveřejnění těch výsledků, takže v aftermarketu, klesal nějakých 5%. A tyto ztráty tam byly, jak si říkala, poměrně přesvědčivé. A teďka to jenom s otevřením trhu drobně posiluje ten propad a aktuálně se pohybuje na nějakých 6% v mínusu. Což si myslím, že je poměrně dobře oceněné ty čísla. Každopádně už v aftermarket se stalo, že tržní hodnota Apple se stoupila pod $1 billion, kterou si do té doby udržovala. Tak od nás je to pro dnešek vše. Děkujeme za pozornost a přejeme pěkný víkend. Naschledanou.